Příští zastávka železniční stanice. Přestup na vlakové spoje Českých drah. Železniční stanice. Přestup na vlakové spoje Českých drah. Prosím vás, nemohl byste trošku slušně? Vezete lidi, ne dobyte. Zastávka na znamení. Příští zastávka Bavlnářská. Zastávka na znamení.
Bablnářská. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Průmyslová zóna. Průmyslová zóna. Sídliště. Masarykova třída, sídliště. Na Příkopě. Příkopě.
cesta náměstí. Příští zastávka Fieglerova. Fieglerova. Příští zastávka nemocnice.
Prosím vás, nemohl byste je trošku slušně? Vezete lidi, ne to byte. Příští zastávka Masarykova třída Penny Market.